opravit. Jdem si to poslechnout, co bude. Tohoto vedení města, že se podařilo v Mohelnici opravit historické centrum. Je to vzorový příklad, kdy jsme napříč politickým spektrem a napříč dvěmi zastupitelství se podařilo prosadit tento významný projekt. Je to zejména s ohledem na to, že zde byl velký podíl dotací a že již v minulosti byly proinvestovány finanční prostředky v té přípravné fázi a že tudíž jsme neměli i jinou možnost, než k té realizaci přistoupit a historické centrum opravit. V té další fázi se nám podařilo vysoutěžit celkové dílo za ceny, které Mohelnice prakticky nepamatuje. Je to za téměř polovinu projektové ceny a přitom se podařilo vybrat dodavatele, firmu Chareta a firmu Votava, kteří ve sdružení revitalizaci provedli podle mého názoru na velmi vysoké úrovni. Já bych chtěl vyzdvihnout osobu místostarosty inženýra Pavla Kuby, který se velkou měrou podílel na realizaci, byť to má ve své kompetenci, patří mu velký dík. Historické centrum, tak jak je opravené, se jistě stane pýchou města a můžeme se do budoucna pochlubit i tím, že máme možnost zde stavět a že toto se stane základním stavebním kamenem pro rozvoj turistického ruchu. Já bych na závěr chtěl ale moc poděkovat všem občanům Mohelnice, kteří byli jistým způsobem revitalizací dotčeni. Kterého poprosím také o pár slov. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi krátké ohlédnutí za vším, co předcházelo tomu, aby jsme se tady dneska mohli sejít. My jsme více než před 4 roky začali s tehdejším zastupitelstvem dávat dohromady vizi pro revitalizaci historického jádra. S řadou váh jsme se scházeli, poslouchali jsme, nebo snažili jsme se naslouchat vašim podnětům a ta cesta se zdála velmi, velmi dlouhá. A někdy jsem měl opravdu pochybnosti, jestli do toho cíle skutečně společně budeme schopni dojít. O to větší radost mám dnes, že jsme se tady mohli všichni sejít a na první etapě, protože chtěl bych zdůraznit, že to, co dneska otvíráme, není celé historické jádro, ale je to ta hlavní část historického jádra. Už můžeme vlastně vidět, jak to jádro by do budoucna mohlo celé vlastně vypadat. Ale dneska jsem zaslechl při hovoru s panem místostarostou Kubou, že někteří z vás, možná, že to nejste vy, kdo jste tady nespřítomní, ale řada lidí si krátí cestu přes středovou plochu tohohle náměstí. Já bych vás chtěl požádat, všechny ty věci, které tady dneska jsou a budou vám sloužit, je za nima spoustu práce, je za nima spoustu i finančních nákladů. Zkusme se k tomu chovat zodpovědně. Zkusme se k tomu chovat tak, aby nám to tady dlouho vydrželo. Mám na mysli nám všem, nám, kteří jsou tady přijdou jako hosté, a vám, kteří tady budou dennodenně žít. Čili jenom takovou malou osvětu si dovolím. Ta střední část toho náměstí, ta skutečně není určena autům. Ta je určena vám, lidem, kteří tady budou chodit po tom náměstí, kteří budou pořádat trhy, ale rozhodně to není plocha, po které se má pojíždět. Buďte tak laskaví, zkuste to respektovat, nebo zkusme společně to respektovat a lidi, kteří to nerespektují, zkusme je na to upozornit. Je to naše společné dílo. Na závěr bych chtěl opravdu poděkovat městu
chtěl bych poděkovat stavební firmě a myslím, že díky tomu, že jsme nakonec našli společnou řeč při té realizace, tak se podařilo tu stavbu zdárně dokončit. Přeji vám, aby se vám dobře užívalo. Děkuji. Pracovalo se nám tady velmi příjemně, protože, a to je takový drobný postřeh ze strany zhotovitele, každé stavební dílo, aby mohlo být řádně a kvalitně dokončeno, tak je k němu potřeba spolupráce několika subjektů. V případě Mohelnického náměstí to byl investor, architekt nebo projektant v jiných případech a v poslední řadě zhotovitel. Výsledek této spolupráce můžete posoudit sami na vlastní oči. Já si myslím, že se povedl a jenom si dovolím drobné přání, kéž by taková konstruktivní spolupráce probíhala i